Srdí vítám z posledního videa. Mám opět 250 stage. A je to teda čtvrtý díl. Čtvrtý a poslední. A heleme se, tak nějaké lidi hrajou dokonce. Až tady to, kde jsme skončili minule. Já tu zase tu vychytávku tady. Ty pusy modrá. Jak říkal, tak vidím moc. A ne, ty vole, ne, najednou to hraje dost lidí. Jo, by to bylo 175 až 250. Dáme to až do úplného konce. Já budu taky v plánu dát nějaký taky hezký obíčko. Aha. Kurva, můžu posrat. Teď, a jo, šedá je tady špatná? Jo. Může to. Šimpanzini bananini. Doufejte, to už lidi mě nemají šanci dohnat. Protože víte, jak jsou pomalí. Jsou pomalí jak krávy. Správné tady, dobrý. Choďte do prdele. A tam stejně doskočím, protože mám dlouhý nohy. Ale jsme na dvouslovce už. Jen 3 minuty mi to trvá. Ty vole, to jsou hovna. Hovna. Tak všechny jsou správný. To je poslední patro. Dva plus 5, 7. 5 minus 3, 2. 10. Šestkrát 90. Okay. Opa. No, 50 už potom odpověď jsem už měl stisklou. Zabije? Nezabije. Pomeranče nebo citrony, to jsou, nevím, kurva. Okay, 209, teď jsme na 209. Mě se člověk projít. Víš, co to je tohle? Nesymetrický ještě. Kurva. Kurva, polský. Ty boje.
Tak když stoupím tam něco pod to, tak už mě to zabije. Tam něco prostě neviditelného je. Aby vás to stihlo zabít včas. Tak tady umírám z 1 sekundy na sekundu. Z 1 sekundy na 2 sekundu. Oreo! Mimochodem už se blížíme ke 250. Jsme 222. Sem tam něco bude slyšet. Opět jsem to zase udělal jako nějaká skurvená. Já budu se jako, mě fakt říkat, budu se fakt komunikovat. To je tohle. Víš, jak to bylo easy. Teď jsem se toho černého bloku skoro dotkl. A teď už. Nechci se dotknout. Uj. Tady taky. To je ale pěkný efekt. Teď černý mě zabije. Jo. Teď to mě zabije, tady to zelený. A nezabije. Můžu jenom projít. A tohle to už jo. Ten brick. To je fakeový pomeranč. Že jo? Jo. To lasery? Ty vidět tady těma cestama, no jasně, že se propadnu. Pojďte, že po těch koulích i po těch koulích. Kulíček. Se blížíme do konce. To vypadá jak stát Reunion. Já jsem tady vyskočil. Teď. Dobrý. Ty byl jsem se jako, že ta červená mě bude zabíjet jenom jediná. Oni nezabijí všechny. Kamu. Vyjebaný pravítko. No jo, bohužel pondělí už je škola. Ty vole. Tady mě zabije která barva? Červená. Ještě taky zpomalím. Tak to bylo úplně jednoduchý. Takže tady mě zabije tmavá... Ne, nezabije. Ale propadl jsem se jak hadr. Musím se mutnout. No, jsme v cíli. Jdem nahoru. Tady nějaká kouzečka.
Rebirth. Takže jo, dokončili jsme to, takže like a odběry a uvidíme se dneska ve 4 hodiny ve Fleet Facility.